16. Karlovarský folklorní festival, který se konal na přelomu srpna a září 2011, letos opět zavítali folklorní soubory nejen z Čech, Moravy a Slezska, ale i z celého světa. Letošní ročník festivalu, který opět organizovali členové karlovarského souboru písní a tanců Dileň, jejich rodiny a přátelé, jako vždy nabídl spoustu zajímavostí. Ať už se jednalo o taneční vystoupení s lidovými muzikami nebo o různorodé doprovodné akce, návštěvníci byli vždy nadmíru spokojeni a s radostí se zapojili do dění, pokud to jen trochu šlo. O tom, že folklorem během 6 festivalových dní ožilo nejen město Karlovy Vary, ale i karlovarský region, svědčí i rekordní počet festivalových scén. Letos jich bylo celých 20. Jednou z nich je i karlovarské městské divadlo, které ve svých nádherných interiérech hostí pořad zahraničních souborů. Letos do Karlových Varů zavítali tanečníci a muzikanti z Kypru, Ruska, Francie a Slovenska. Tance se šavlemi a sklenice na hlavě. To byl soubor Kyrenia z Turecké republiky Severního Kypru, který vnesl na festival mnoho pestrých orientálních prvků. Tady už nám muzika souboru Dileň hraje k tanci během pořadu s názvem Folklore Party, která se již podruhé uskutečnila v hotelu Mánes. O zábavu při hudbě, a to nejen lidové, nebylo nouze. Nejen zábavu, ale i poučení přináší každoroční karlovarský folklorní festival. Pořad zahraničních souborů pro základní školy, besedy ve školách v rámci výuky cizích jazyků, pořady národnostních menšin nebo poutavé přednášky o historii Karlových Varů. A to mluvíme jen o některých. Nejlákavějším pořadem festivalu byl tradičně slavnostní gala program ve zcela vyprodaném velkém sálu hotelu Thermal. Představili se zde všichni účinkující 16. ročníku a předvedli to nejlepší, co na svém repertoáru mají. Hlavní hvězdou večera byl ruský národní soubor Ural z Čeljabinsku, který ohromil diváky především svými akrobatickými kousky. Kdo si chtěl v klidu vychutnávat atmosféru karlovarského folklorního festivalu, mohl se jen tak procházet roztančeným a rozespívaným městem. Scény byly doslova všude. Před hotelem Thermal, na Sadové, Mlýnské a Tržní kolonádě nebo před Grand Hotelem Pup v rámci porcelánových slavností. Nemohl ani tradiční jarmark lidových řemesel před hotelem Thermal, který se letos dočkal rozšíření také o prostranství před hlavní poštou.
Závěrečným pořadem festivalu bylo mezinárodní folklorní odpoledne pod hradem Loket. Peníze vybrané mezi diváky během pořadu byly opět věnovány na dobročinné účely. V roce 2011 přispěl festival na vybavení dětského domova v Nové Roli. V přilehlém parku u amfiteátru si děti mohly hrát, kreslit, zatančit nebo zasoutěžit v rámci programu Folklorní stezka. Jejíž organizace se ujaly děti ze souboru Dileň a ze skautského oddílu Mikan. Na vítěze pak čekaly lákavé odměny. Na to, jak jsou s festivalem spokojení jeho návštěvníci, jsme se ptali během slavnostního krojovaného průvodu městem. Dobrý den, mohli bychom se vás zeptat na něco k folklornímu festivalu. Jak se vám tady líbí? No moc, plníme to nadchlo. Už desátý rok. A co vás motivuje k tomu, abyste se sem pořád vraceli? Všetko, celá atmosféra, všetko. Chodím každoročně a vždycky se mi to moc líbí. Úžasný. Hrozně si mi líbili kypřaní vepředu a Češi taky super. Tak to jsme moc akorát rádi. Mám plný ruce, nemůžu fandit. Dobrý den, mohli bychom se vás zeptat, můžete. Jak se vám líbí na festivalu? Krásně. A jak si myslíte, že festival přispívá ke kulturní situaci v městě Karlovy Vary? Já myslím, že dost. Že tím ještě zvedají se Karlovy Vary. Děkujeme. Prosím. Naschánou. Naschle. Jak se vám tady líbí na festivalu? No, tak nějak jsem to našla na internetu, protože jsem někam mířila do Karlových Varů, a takže jsme říkali, že určitě mě to třeba využít a takže cíleně navštívit. Takže cíleně festival. No, tak nějak. No. Tak to je bezvadný. A myslíte, že byste i v budoucí přijeli znovu? Tak určitě jo, tak je tady krásně. A co byste vzkázali organizátorům festivalu? Tak vydrží a může vrát tým a pokračují dál. Tak jo, děkujeme. Je to hezky připomenutí kultury. Karlovarský folklorní festival přinesl krásné pořady, hlavní pořady, kde byli spokojeni hlavně diváci, ale byli spokojeni i účinkující soubory. Navíc přinesl dlouhé večery, kde se hrálo a zpívalo a musím přiznat i trochu pilo, ale bylo to moc pěkný. Nezbývá než poděkovat počasí za spolupráci, městu a všem partnerům za peníze a všem členům souboru Dileň za obětavou a mnohaměsíční práci. A popřát festivalu, aby příští rok měl stejně krásné soubory, stejně krásné počasí a stejně krásné spolupracovníky. Tak ahoj v roce 2012.